questo per fare il cielo. Let's go!
Aspoň někde se mi daří, vole. Ale počkej. Thank you.
Thank you.
Ještě klávo. Ty vole.
může trko. Come on!
dát. Ještě může Marta tady. Let's go!
Váďa, dobře Váďa, dobře! Bez falu, tak, dobře. Pojďme nahoru, pojďme ven.
Vejder. Sadi, pojď! Na šest. Vejš kousek můžem.
Nemže, pojď ještě šlapa, pojď. Thank you.
Vy myslíš, že hrajou? Voltei com ele na jogueira.